rok 2013, je u konce. A na jeho místo přichází rok 2014. Co se nepovedlo v minulém roce, můžeme odčinit a dokázat v roce novém. Tak jako každý rok, tak i tento se nám budou stavět do cesty překážky. Ale my to nezdáme a překonáme to. Lidé okolo nám nebudou věřit, proto si budeme muset věřit dvakrát tolik, co v loni. A v neposlední řadě budeme mít pochybnosti sami o sobě. To, co jsme v roce 2013 přišli, získáme v roce 2014 zpět. To, co jsme neudělali a neřekli, můžeme udělat a říct hned zítra. Stačí jenom chtít. Chtěl bych vám popřát, abyste udělali zase další velký krok ke svému snu. Aby se vám věci dařily a hlavně, abyste měli svoji myšlenku a názor. Dělejte, co vás baví, nikomu neubližujte a nesuďte lidi podle vzhledu. Děkuji všem za zhlédnutí videa a přeji vám úspěšný rok 2014.